Čau lidi, vítám vás u mého prvního videa ze hry Minecraft. Jsem na serveru Mineplex tady s tím Skrillexem, nebo jak se to jmenuje, Vojtaky LC. Ne, to jsem si vytvářela, ale on to vypadá jak Skrillex. Že jo? Tyva, já jsem teď málo spadnul dolů. Já jsem takový jak noob. to skočím. A já jsem spadnul dolů, já jsem takový noob. Hej, dobrý, já jsem na spavnu. Půjdem na co? Půjdem hromadný arkády, který se střídají, nebo půjdem na co? Jo, půjdem na útočící sníh, ten je na tom. Já nevím, co to je. Počkej, to je na Survival Games. Ono se ta pole se zužuje. A když se zužuje, tak je takový sníh, který tě zabíjí. A hází po tobě koule. To je úplně creepy. Tak kde seš? Počkej, jsme v party, dobrý, tak pojď zase k tomu dětkovi, jak prodává ty sleziny. Chudák sleza. Chudák sleza. Hej, slezino, tak já už jdu, no. Já to nemůžu najít, jdeme jak super jsme sheep questu. Ví? Jo, tak jo. Tyjo, ten je vidět všude, nevím proč, ale je vidět. Jo, já už tě vidím. Tak jdeme toho. Jdeme tady. Já tě vidím, jdeme sem. Tak jo. Tak portní mě, no dobrý. A co dobrý, tady? Jsem tam. Hej, tady je diamanták zase. A jo. Jo, tak já jdu jdu sem. Kolik máš gemů? Já mám 282. Já 1353 a kupoval jsem si kočičku. Hej, mám kit jumper, super. Tak nevím, co to je, ale se na to bude něco dobrého. Jak dlouho budeme asi natáčet? Půl hodinky, co? To ne. Asi. Tak chvíli, jenom jednu, tady tu hru, možná dvakrát. Bere tu na to hub. Ne, já jsem blbej. Já jsem zmáčkl na to. Ty seš... Já na to taky zmáčknu. Jo. Hej, pojď, Dragons, to mě docela baví. Dragons? A nebo ne, pojď super paintball, ne? No, tak jo, jdem. Nebo pojď mixet arcade a budem to mixovat. Paintball. Aha, tak já budu taky. Já budu nedrutý. Já mám zapnutý fraps, ten mě snižuje výkon, tak já ho... Ale vypne se ti celý Minecraft. Ne, nevypne. Jo, tak to jo. Já jsem ten nedro. Pojď nedro, Počkej. nedro. No pojď, negro. Pojď nedro. No, seš Počkej, kde seš? Tady vole, tamhle si dej nedro. Jsi fakt čínská babička. Tady si dej nedro. Jo, za tebou, kurňa. Tady no, vidíš mě už za tebou. Ty, za tebou pracuji s kamerou, no tady pojď dělej a tady si dej nedro. Jinak seš... A já jsem si dal blue. Tak to seš... Velký pán. Myslím, jo, mě napsat nenapadá. Jít na Super Smash Mobs, protože jsme takový faileři, že všechno pokadíme. Spiderman. Je to velký gay. Fuj, tak jo, něco vám řeknu o Vojtaky. Tak on neumí hrát nějaký věci. Sakra, co to je? Už jdu. To seš ty, jo, tady je to, jak se to tady oživuje i ne? Jo, prosím tě, to přišel brzo, jo. Jdeme primate. Ne, to jsem tam teď hodil jednu kouli. Kouli? Já vidím modrýho! Oh shit! Někoho jsem oživil. Jo. Někoho jsem oživil. Mě zabili! Shitting! Pojď s lahvičkou úplně ke spawnu a vlastně ji na mě hoď a tím mě oživí. Já jsem takhle už 2 oživil, ale já nevím, kde je spawn. Já nevím, prostě úplně na druhé straně a vidím tě, cikán. Cikánka, jo. Jak jsem na tebe hodnej a ty na mě tak zobivej? Jo, někoho jsem... Já jsem taky jednoho hitnul, někoho takže... jsem zjebal. Cikánka Jolanda. Shit, teď jsem něco viděl. Kde je ta cikánka? Já nevím, hej, ale... už je jenom snad poslední. Jo, já už nemám bomby. Jedeme bomby? Jedeme prdy. Já nevím, kde je ten Zigan Jolandian. On někam ta cikánka Jolanda slezla, že jo, protože lidi jsou velké. Já budu jen tak for fun střílet. Jo, vyhráli jsme, dobrý. Fakt? To byla pohoda, jo, vyhráli jsme. Tak to bylo lehký.
jsme komunisti, jsme červený. Ují. Tak 2 gen... Jo, já jdu zase nedr. Já jdu taky nedrlek. Jo, teď mě to řekl asi 8krát. Hej, Vojtaky, tak řekni něco o sobě. OK, já jsem Vojtaky. Asi možná už plno lidí, co se na tohleto video dívají, ví, jak se asi jmenuji normálně křestním jménem. Pokud to nikdo neví, Jasně, tak asi... že to je, jasně, že je to Justin. On se jmenuje Justin, Vojtaky to má jen tak. Kvůli tomu, že někomu ukradnul účet, ale pšít. OK, tak on je, no, to je jedno. Ty jsi žele bonbon zase, ty vole. Hej, budeme hrát takovou hru. To, co ti řeknu, když představovat, tak představuj nějak třeba toho Michaela Jacksona. Počkej, to je vlastně nespíval, počkej. Víš, jak představovat cikána? Řebíky. Ne kolik, ale řebíky. Ty seš kolik ty, narcistický. Já chci řebíky. A ti řeknu vtip, trošku sprostý, ale je dobrý. Jde opilej Franta normálně zase do baru, tam dá do sebe plno piv, je úplně ožralej, jde domů a tam si lehne do postele a probudí se a tam je u něj svatý Petr a říká mu: no, tak ty jsi umřel, jak jsi byl tak ožralej, no a ten Franta říká: no ale ty, to je taková škoda, já jsem mohl ještě si mohl jsem si to ještě užít ten život. No jediná možnost, jak je si na zem dostat, je, že budeš jako slepice. No tak říká, no a tak aspoň něco. Tak se budí někde v kurníku a já jsem teď zabil 2 na jednou, double kill, dobře. Tak to byl můj a probudí se jako slepice a tam mu kohout říká a on neví ten Franta, co ho tlačí v zadku. A ten kohout mu říká: no to máš vajíčko, to musíš prdnout. Tak on vyprdne vajíčko, 2 vajíčka, 3 vajíčka a pak na něj, do něj někdo ťuká a on se probudí a do něj ťuká manželka a říká: proboha Franto, neser si do postele. Hej, já ti řeknu vtip, jsou prostě... Já zase jsme vyhráli, hej, ty modlí jsou fakt nějaký nubové, ty. Já ti řeknu jeden vtip, jo. Zase, nebo prostě nejdřív jdi do toho nedru, jo. Nebo dej si nedra. Já ti řeknu ten vtip. Chci se tam dostat. Jo, jsem tam. Hej, poslouchej. Jsou chlapi v hospodě a jeden říká: o co, že když řeknete nějaké číslo od 1 do 10, tak vám na to něco řeknu. Tak jeden říká: tak jo, třeba 3, a on řekne. Nebo on řekne 3 a on prdel si vy 3. Potom je nadšenej a jde domů za svůj ex. A najednou řekne: tak co? Čau, řekni za svou ex a potom řekne: řekni nějaký číslo od 1 do 10, já ti na to řeknu. A ona řekne: jo, nebudu ti říkat nějaký blbosti, a on furt říká: prosím. Tak ona nakonec řekne: no tak dobře, třeba 7, a on řekne: prdel si vy 3 a 4 ti zbydou. Co? Jako 7 a my jako 3. Prdel si vy 3 a 4 ti zbydou. To bylo vtip za 100. Já vím, no. Vtip za 100 je docela dobrý. Hej, tady budem, jo, 6, 5, 4, 3, 2, nevím jak ty, ale já jsem našel ceduli, kterou už nenajdu. No tak tady to bude asi poslední, takže zkusíme jo, dát pak budeme asi na Super Smash, nebo pak už bude video. Teď už, tady to bude poslední a asi už bude konec videa. Jo, tak jo. Lidi nemusí být hned v prvním díle nadšený z toho, že jsme se z toho podělali. Hej, tady je jaký fakáč! Si myslíš? Ne, já jsem mrtvej. Ale trošku jsem ho nakazil. No, jo, já jsem tě to. Někdo mě obživil, dobrý. Já jsem tě obživil, vole. Ha, promiň. Někdo, ty vole, jsi nevychovaný. Někdo, já jsem nevěděl, kdo mě obživil. To tady byl takový bordel, že jsem se s toho mohl podělat. Jo, já hitnu, já jsem tak dobrý. Hej, takových hitů věrný, že? Tyjo, negr zase vyhraje. Já tam takových masím, takových sraček. Taková diskriminace bílých.
Aha, to jsou naši. Ty vole. Hej, já jsem všechny načal a oni dodělali. Škoda, že jsem já nedodělal, to by bylo taková sranda. No zase vyhráli jsme. Hej, ty modrý jsou fakt nějaký nooby, jo. Já nevím proč, ale hej, Baví se pochop to, jsem tady já, takže to vyhrajeme. No náhodou, já jsem dal taky hodně killů. Tak poslední teď. Poslední ještě negra. Nebo ne, jdeme teď. Já jdu do negra. Doufám, ne, jdeme modrýho. Tak jo, jdeme modrý. Jestli to vyhrajeme. Tak pokud to vyhrajeme, tak jsme úplný bohové, tyjo. Jsme Chuck Norris, vlastně Chuck Norris prostě. To vyhraje. Rebel bude. Ale víš, co ty budeš? Ty budeš maximálně tak žužu bonbon, tyjo. Nezáviď. Justin Bieber. A čínská babičko. Jo, tady byla nějaká cedule, kterou jsem si chtěl přečíst. Ale nestihl jsem to, proto si to přečtu. Jo, jsem spadnul dolů. Jo. Batman. Já skočil dolů a Batman. Prosím, pátek 13. asi umřu. Teď už byl, Danieli. No právě. Neděle 15. je, představ si. No to vím. A pak 20. je vysvědčení, ne? Co je? Fakt? No, ne. Já ani nevím, já to nesleduju. Jo, 20. je vysvědčení. Konec školy! Jo! Nebudu muset trpět s takovýma krávama. Co to máme ve škole? Jo, tady to znám, tady tu mapu, ale tady mi nejde. Protože jsem takový noob, která tady tam nejde. Ne, protože jsi v modrých, proto ti to nepůjde. Ty, voho, negr, vole. Negr. Negr, vole, prostě negr. Paprika. Oj, nechtěl bych, počkej, já ho tady to obživím. Jo, on nám tady ten je AFK, ten kokot je AFK, teda kokotka. Kokotka, ty vole. A ne, tady no jo, tady ten kokos je AFK. To je smradka, to ani nám nepomůže, už vím, proč ty modlí prohrávali. Jo, protože AFK je. No, 90%. Hej, dělej, obživí mě. No a já jsem kokote, já tě zabiju. To nejde, tady ty na mě šli dva, víš co? Report. AFK. OK, už nebudu. No a už mi to i kiklo. No, hej, dobrý. Tak to bude konec dílu, tak ahoj. Takže doufám, že se vám video líbilo a doufám, že si umíte vylízat s plamenama zadek. Ne, dobrý. Jdeme prostě na planktona. Plankton. No, a pokud se vám video takové krátké líbilo, tak můžete dát like. Minut. Pokud dáte like, tak si vás najdem a velím, že ne, proč bych někomu vylízal? Tak mu zapálíme, dáme mu benzín na zadek a pak mu ho zapálíme, aby ho měl v ohni. A pokud dáte like, tak vám poděkujeme a pokud dáte odběr, tak se z toho poděláme. OK, takže ty můžeme natočit vlog, jak se poděláme z 10 odběratelů. Já mám 19. To je jedno. Tak z 50 odběratelů. Hej, pokud bude 50 odběratelů, Danieli, tak natočíme vlog a v něm budeme kadit hovna za každý odběratele. To je moc nechutný. Počkej, tak to pozvu moji sestru, ona umí dělat bobky. Ty vole, to umí každý. Hej, tady někdo pouští rachejtyky. Jo, mě to kiklo. No nic, takže teď řeknu to, co jsem řekl v minulém díle a je to celkem lol, tak ahoj. Ahoj. Ty vole, ty jsi teplej.